talent. Které miminko získá titul Talent Galaxie? Ano, má drahá miminka, čeká nás noc plná hvězd. Je to finále druhé řady soutěže Miminka s talentem. A tentokrát máme jednu novinku. Letos hlasujete z domova. Pojď, už to začíná. Kdo bude příští hvězdou? Zde jsou naše finalisté. Pony, skvělá kuchařka, Dreamy, zázrak na bruslích, Daisy, zaspívá svůj nový hit. A konečně je tady Hana s velmi překvapivým talentem. Překvapivým? Nic si nám neřekla. No, je to překvapení. Převléknu se. Schválně, jestli to poznáte. Co to bude? Co když bude lepší než já? Je astronaut? To jako poletíš na jinou planetu? Já myslím, že to není talent. Jenom počkejte, až budu na pódiu. Nádherný kostým. Že jo? Kdo zvítězí v druhé řadě soutěže o největší talent? Je to na vás. Hlasujte a kdo získá nejvíc hlasů, vyhrá. A už tu máme první vystoupení. To nejsladší. Hodně štěstí, Koní. Mé dnešní koláčky vás ohromí, protože jsou plněné jahodovou dření. Chcete je ochutnat? Báječné, velký talent, jako naše další číslo. Dreamy, do toho! Ukaž nám, co umíš! Teda, Dreamy je opravdu šikovná. Dám jí hlas. Tak, to bude těsné. S čím přijde naše další finalistka? Přivítejte královnu popu Daisy! Wherever you go, try to never forget to do what you love and always be yourself. Everyone is special, everyone is great, so always be happy for your friend's success. Become anything. Je fakt dobrá, dám jí svůj hlas. The most important thing is to believe in yourself. A je to poslední finalistka překvapení večera. Mám husí kůži, Hana! Umím zadržet dech déle než 2 vteřiny. Co to dělá? Bude jí špatně. No, vydrží to dlouho, to bych nezvládla. A teď přistání do klubíčka. Ano, ano, děkujeme. Ne, mám toho víc. Můj astronaut umí ještě spoustu věcí. Chtěla jsem předvést svůj talent. To nic, Hano. Tvůj talent je velmi výjimečný a oni to nechápou. Možná není talent být astronaut. To víš, že je. Nechápeš mě. Nikdo mě nechápe. Ohýnek mi chce něco říct. Jdeme zjistit, co se děje, Nio. Až po tobě. Koní, Dreamy a Daisy získali maximum hlasů. Která z nich dnes zvítězí? Jednou budu astronaut. Můj talent zazáří jako tamhleta hvězda. Dobrá, tak tamhleta. Ani vesmír mi nevěří. To není možné. To tu ještě nebylo. Poprvé tu máme 3 vítěze. Hvězdy! Ano, Hano, já vím, jsme hvězdy. Ne, hvězdy na nebi. Oni zhasínají. To ne, z oblohy zmizely všechny hvězdy. S planetou Týr se něco děje. Pokračování příště. Dobrodružství magická. V minulém díle. Titul
tvůj talent? Je, astronaut? Ano, ano, děkujeme. Jednou budu astronaut. Můj talent zazáří jako tamhle ta hvězda. Hvězdy na nebi! Oni zhasínají! S planetou Týr se něco děje. Hvězdy pohasly. Co se to děje? Jestli se nevrátí na oblohu, jak poznáme, kdy je čas jít spát? Co budeme dělat? Ticho! Miminka, svolala jsem vás, protože vesmír je v nebezpečí. Zmizely z něj hvězdy. Proč přestaly svítit? Co když se rozstavily? Třeba jsou na baterky. Chce to tým miminek s velkým talentem, která poletí na planetu Týr zjistit, co se děje. Musíme hvězdy zachránit. Planeta Týr! Mám šanci být astronaut. Jak je to daleko? Chtěla bych... Marťané? Můžu. Jsou hodní, jsou zelení, voní po jahodách. Jdeme do toho! Předvedeme jim svůj talent. Já Marťanům zaspívám. Já jim upeču koláčky. Já to tam prozkoumám na bruslích. Vandi má raketu, ale někdo ji musí řídit. Odvážné miminko, které by to zvládlo. Hano, potřebujeme tě. Jsi pro ten úkol ta pravá. Já? Teď musíme spát. Odpočinout si. Čeká nás plno práce. Trénink začne hned zítra ráno. Astronauti, vstávejte! Ještě je tma. Ve vesmíru není den ani noc, aspoň myslím. Jde se trénovat. Chceš-li být astronaut? Musíš tvrdě trénovat! Pravo v bok! Ve vesmíru není gravitace. Budeme se všude vznášet. Miminka, chce to trochu styl. To umím taky. Piruety mi fakt jdou. Víš, už ne. Na zkoušku to stačí. Neboj, to zvládneš. Skoč, jak jsem tě učila. A pak do klubíčka. Tak, to nejdůležitější umíš. Dreamy, musí se stočit do klubíčka. To nepomůže. Dokážeš to, soustřeď se, stoč se. Úžasné. Jsi skvělá. Teď vím jistě, že být astronaut je těžší, než se zdá. Jo, máš pravdu, Hano. Chce to talent být astronautem. Skoro takový, jako umět vářit. Trénink je u konce. Brzy už poletíme do vesmíru. Hele, vesmír je fakt velký, ne? Co když zabloudíme? Jsme miminka. Ale miminka s talentem. Dokážeme cokoliv. I když je to pořádná dálka a možná tam budou Marťané, jdeme do toho společně. Když to říkáš a musí letět všichni? Teď to přece nevzdáš. Odpočiň si. Odpoledne tě čekám u Vandiny rakety. Planeta Týr nás potřebuje. Kde jsou mými astronauti? Ještě nedorazili. Žádný strach, oni přiletí. Co když si to rozmysleli? Budeme navždycky bez hvězd? Už jdou! Konečně jsou tu naši mými astronauti, kteří hvězdy zachrání. Hodně štěstí, miminka. A prosím, pozdravujte ode mě princeznu Ailu. Miminka všech planet, nebojte se. Doletíme na planetu Týr a hvězdy rozsvítíme. Brzy se vrátíme. Co? Trénovali jste a chcete s námi? Vzali bychom vás, ale nemám pro vás skafandry. Bude to nebezpečné, no tak. Přivezeme vám kousek planety Týr. Je to jen krůček pro miminka, ale velký krok pro svět Magic Tears. 3, 2, 1.
pokračování příště. Zmizely z něj hvězdy. Chce to tým Miminek s velkým talentem, která poletí na planetu Týr zjistit, co se děje. Vítejte na planetě Týr. Teda, vesmír je tak velký. Koukni, planeta. Jú, to je planeta Týr. Jde se na to. Juhu! Whee! Konečně. To je výška. Přistání do klubíčka? Ano. Jsme ti nejlepší astronauti. Svědí mě nos, můžu si sundat skafandr? Ne, nevíme, jestli se zdejší vzduch dá dýchat. Zkusím to první. Ale ne, buď opatrná. To byl vtip. Už si je můžete svléct. Jo. Já si svůj nechám, je mi v něm dobře. Konečně se poškrábu na nose. Iu, krásně růžová obloha. Kde jsou asi zdejší miminka? Tak. Pozor, třeba se nechtějí přátelit. Chtějí, tak přece. Ahoj. Jsme přátelé. Umíte naši řeč? Juhu, nová miminka. Já jsem Momo, šofér. Rozvážím miminka po celé planetě. Proč mluvíte tak divně? Odkud jste? Jsme z údolí lahviček, z jiné planety. Musíme mluvit s Ailou. Počkejte. Vypadáte úplně jako Star Babies. Star Babies? Představím vás. Ale teď pojďte za mnou. Něco uvidíte. Tohle je naše město. Páni! To jsou moji přátelé. A taky Jumpy Monstres. Já jsem Jojo, recepční. Já jsem Nunu, starám se o čisté ulice. Ahoj! A teď vám představím Star Babies. Přichází Star Daisy. Daisy? Já jsem taky Daisy. Huh? To není možné. A taky zpíváš? Ano. Sleduji, jaký mám rozsah. La, la, la. Oh, la, la. Máš vážně talent. Moc krát děkuju, misu. Teda, to je něco. Ahoj. Princezno Ailo, máme návštěvu. Vítejte na planetě Týr. Mimochodem, Koní, uděláš mi tvůj koláček s jahodovou dření. Jak to ale víš? Vím o vašich talentech. Ayla je dost podobná Elodie. To je pravda. Na naší planetě se stalo něco hrozného. Zmizely nám hvězdy. Jumpy Monster si hráli v naší řídící věže a vypnuli je. Ale už je to zase v pořádku. Je čas, musíme jít. Proč? Děje se snad něco? Hned uvidíte. Tohle je řídící věž, odkud vidíme celou oblohu. V 9 hodin začíná všude noc a my rozsvěcíme hvězdy. If you wish upon a star one day, all your dreams will come to life. If you just look up, they will be your guide. Here at Planet Earth, our mission is to light up every single star. And when you look up, it will always shine. Takže vy tu rozsvěcíte hvězdy každou noc? No, víš, pro nás jsou hvězdy moc důležité. Bez nich nepoznáme, kdy jít spát, nebo kdy si něco přát. Nevěděli jsme, že je máte tak rádi. Star Magic Peace!
ještě nic není. Chcete vidět zbytek planety? Ano! Zvládli to. Já věděla, že to dokážou. A jejich talent nejvíc zazářil v týmu.